Nazdar lidi, vítám vás u dalšího videa, které se objevilo na mém kanále a jak už jsem avizoval, tak je to na Řím Total War 2, na který jsem se rozhodl, že začnu natáčet sérii vedle Attily a dalších her. Samozřejmě FIFA teda už to vypadá nejspíš ani nebude prostě, protože mi nefunguje, ale o tom teď mluvit nechci, chci mluvit o nové sérii z téhle úžasné hry, jak vidíte mám i Emperor Edition, tahle hra je úplně úžasná, mám ji strašně rád, líbí se mi, hrál jsem i jedničku Římu a prostě je to úžasný. A teď je opět na vás, stejně jako u Attily, abyste si zvolili frakci, za kterou budeme hrát. Těch frakcí je tady docela hodně, si myslím, takže máme určitě z čeho vybírat. Takže první máme tady samotný Řím, samotnou Itálii, takže Římany. Dále tady máme Kartágo, kde si tady samozřejmě můžete i zvolit nějakou Clefactions. A Kartágo je docela rozdrobený, takže taky by to asi bylo docela zajímavý. Dále tady máme tady tyhle východoazijský frakce a africkou jednu. Máme tady teda Seleucid, což nevím teda přesně co je. Pak tady máme Egypt, ten je hodně silný, o tom už jsem se přesvědčil. Makedonie a pak tady Baktria, která je úplně na nejvýchodnějším cípu mapy. A jinak, já jsem se na začátku předek, je to na západu a Asie, ne na východu, to je bylo jsem řekl. Tak, dál tady máme teda východní nějaký císařství, máme tady party, což myslím tady to, že je Kaspický moře, jo, je to Kaspický moře, protože tady je ta Baktria. Pak tady je Arménie, tak tady je mezi Černým mořem a Kaspickým mořem a dále Pontus, a ten je pod Černým mořem. Pak tady máme Gali, které jsou přibližně uprostřed dnešní Francie a jsou nám docela, si myslím, blízko. Klasika, že jo, prostě Asterix a Obelix. Tak, pak tady máme Icény, kteří drží tady pobřeží, nebo část britských ostrovů, včetně Londýna, který tady teda ještě není. Takže ho vlastně nedrží. A dál tady máme tady Sueby, což jsou vlastně si myslím něco jako Germáni a ty nám jsou vlastně úplně nejblíž, tady vidíte Herciny a tak to je přibližně nějaký Československo, když se to tak vezme podle toho území. Pak tady máme Balkán, na Balkánu tak tady máme Getae, tak to nevím co přesně je, ale je to tady jak vidíte u Černého moře někde na území Rumunska a Bulharska. No a poslední, tak tady pak máme Masíry, což je jakoby Marseille a je to teda hned vedle Galů a je to tady na jihu Francie. Takže vidíte, výběr je opravdu obrovský, jo. Samozřejmě můžete to psát i s jakou obtížností to chcete, která se tady samozřejmě dá nastavit, nějakou Legendary a Very Hard, to Legendary určitě ne, jako to nepište, protože to bych fakt nedal. Zas tak dobrý strateg nejsem. Já myslím, že pro mě by byla nejlepší ta normál, možná easy, ne, nevím. Když tak můžete jim napsat i to, když tak si vyberu já, ale hlavně pište ty frakce a já doufám, že rozjedem další úžasnou sérii, že vás to bude bavit stejně jako Attila, ze kterého vyjde doufám co nejdřív video a začneme samozřejmě i s touhle sérií. Takže já doufám, že budete volit ty frakce a že si tuhle novou sérii užijete stejně jako já si užívám tuhle hru. A to by bylo do tohohle dílu všechno a já se na vás budu těšit u dalšího videa. Čau.